Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20 a strana 7, cvičení 1, přečteme si zadání, spočítej a napiš. Juj, to je příkladu, musím si nejdřív trošku procvičit počítání. Tak, čtyři krabičky, 6, 12, 13, 18, budeme uklízet kostičky, já vždycky řeknu příklad. A ty ukaž na krabičku a řekni výsledek. 10 plus 8, 18. 0

Procvičili jsme a nyní se můžeš pustit do počítání celého prvního cvičení.